Já jsem dodělával tehdy v roce 85 film Pěsti ve tmě, když za mnou přišel Eda Pergner, textař, že má takový námět, jestli bych o tom neměl zájem, tak jsem si ho přečet a zdálo se mi to docela zajímavý. Hudební film, příhody kluka a jeho problémy s tátou, zdálo se mi, že to docela může oslovit mladý, že jo? A v létě 86 v červenci jsme začali točit v Plzni, protože ten námět na těch třech stránkách, co Eda přines, byl psaný na nějaký takový jako krajský město, nevědělo se kde a jak, a já říkal, hele, já jsem Plzeňák, chci, aby se to točilo v Plzni, věřím, že prostě tam to znám a vím prostě určitý věci, kam zasadit, jo. U hudebního filmu je trošku problém vždycky s písničkama, s melodiema. A všimněte si, u některých hudebních filmů nebo u amerických muzikálů máte vždycky jednu známou titulní píseň a pak 80% hudebního balastu. Jo. Tak takhle jsem nechtěl jít touhle cestou. A autory hudby byl Michal David, Zdeněk Barták a Franta Janeček. A trošku jsem je potrápil v tom smyslu, já už jsem s nima právě spolupracoval předtím na Lásce z pasáže, kde měli tři písničky, ale tady, pozor na to, tady mělo být 11 písniček, který měli ještě posouvat děj. Jo. Tak přibližně takových jsem dostal minimálně 20, 22 melodií, jednou tolik, a z toho jsem si vybíral. Když se mi nelíbila, tak jsem prostě jim to hned vrátil a řekl jsem, tuhle nechci, chci, aby byla víc romantičtější ta písnička a tak dále. A oni to opravdu za třeba týden, 14 dní přinesli, že? Tak takhle se vybudovala ta struktura hudební toho filmu. Ta davová scéna, ta jaksi... Ta byla perná, ale ne vůbec, co si třeba někdo může myslet, že kvůli 7,5 tisíce jaksi toho komparzu mladých lidí, který tam bylo. To se zorganizovalo. Jenže půjčili jsme si ze Škodovky plzeňský největší jeřáb v republice, který nás s Láďou Smutným kameramanem vytáhl do výšky 70 metrů nad to náměstí. Problém byl hlavní ten, že než ten jeřáb tam přijel, tak nám řekli, že váží mnoho tun a celý to náměstí plzeňský je podtunelovaný ze středověku těma chodbama a všim, a oni neexistují plány. Jo. Takže jsem do toho rizika šel, vydal jsem příkaz, ať přijede jeřáb, ať tam nastoupí, a prostě to riziko určitý jsem vzal na sebe a děkuju jaksi vyšším mocnostem, že to dopadlo dobře, jo, protože riziko to bylo, naštěstí ten jeřáb se neprobořil a tenhle v uvozovkách opravdu nejtěžší záběr filmu, kterým ten diskopříběh končí, se podařilo natočit, a já si myslím, že kdo se na něj podívá, tak na ten poslední záběr, tak pochopí, že měl svůj smysl. Jo. Nezapomenu, v tom červnu, koncem června 87, měl premiéru v Plzni v takovým tom letním velikým amfiteátru na Lochotině, jo. A to prostě už člověk nikdy nezažije, jo. Tam bylo 22 tisíc diváků na to představení. Bylo to úžasný, jo. To, když si na to vzpomenu, skutečně jsem rád, že jsem to mohl prožít. No a ten film vlastně v kinech, na něj přišlo téměř 2 miliony diváků, jo. Nemluvě o tom, že ho pak viděli další miliony v televizi a vlastně promítá nebo vysílá se v televizi dodnes i po 20 letech, že jo, no. Tak diskopříběh vznik vlastně na základě už předchozích filmů Vítr v kapse a Lásky z pasáže, který jsme právě točili s Jardou Soukupem, kde už jsme jako Kroky vlastně psali nějaký písničky, který jsem tam naspíval. No a diskopříběh, to vzniklo na základě hlavně scénáře, se kterým přišel vlastně Eda Pergner ještě. A byla to taková vize jakoby filmu s písničkama,
A tam se to dělalo úplně jako naopak, že vlastně ne, že je hotový film a že vlastně na to se pak dělá muzika, ale tady se de facto přinesly písničky, které teprve začal Jarda Soukup vlastně režírovat a vytvářet na ně scénáře s Edou Pergnerem. A díky tomu vznikal ten film takhle postupně, prostě, kdy my vždycky jsme se sešli a Jarda s Edou mě řekli, podívej se, teď budou takový a takový scény, nebo mělo by v tom filmu být to a to a to. A na to jsme potřebovali teď udělat 3 nebo 4 písničky. Jo. Takže my jsme vždycky udělali 3 nebo 4 písničky, ty se sfilmovaly a pak se takhle dál pokračovalo. Takže úplně jiná práce než na filmu. No. No nás v té době hlavně inspirovaly filmy Saturday Night Fever a Staying Alive a právě i ty písničky trošičku možná jsou malinko někdy podobný třeba právě zrovna těch písničkách, co Bee Gees tenkrát psali právě do Saturday Night Fever i do Staying Alive. A nám se to strašně líbilo, v té době to byl takový kult, jako ta Horečka sobotní noci byl film, který v podstatě každýho oslovoval, dokonce šel i do českých kin tehdy, že jo? Což těch filmů za stolik nebylo venku. Mohl si to člověk koupit i na videokazetě tenkrát a tak dále a písničky byly normálně v prodeji od Bee Gees. Takže to se nám hrozně líbilo a ta doba těch diskotek byla ve velkém laufu už. A vlastně ten film měl jakoby v podstatě v českém slova smyslu nebo v československém slova smyslu jakoby tu dobu nějakým způsobem koloritovat. Že? No já vím, že Disco příběh jednička, že měl návštěvnost něco přes 1 milion nebo dokonce snad 1 600 000 diváků. Což bylo samozřejmě obrovský číslo a byl to v té době už takový kultovní film. No a potom 2, která vznikla později, tak ta už neměla tolik, ale byla něco kolem 800 000 a i to bylo hodně teda. Ale ta jednička byla najednou něčím jiná. Ona v podstatě jakoby jsme přišli s Jardou Soukupem vlastně s filmem, který v té době neměl obdoby. Jako předtím byly možná v podstatě nějaký muzikály, které byly sfilmovaný, že to prostě byla, já nevím, spousta těch, já nevím, 2, 3, že jo, které vznikaly tehdy, tak to bylo něco jiného, jo, ale tady v tomhle tom případě jsme přišli s písničkama diskotékovejma, který se sfilmovaly jakoby klipy a který vytvářel celkově v podstatě ten film z těch klipů, ten příběh, že jo, a tím vlastně jsme byli trošičku odlišený, no. Já si myslím, že to je pořád stejný, že vlastně když se podíváte na ten příběh kluka, prostě, který je kominíka, který studuje nebo se učí prostě na kominíka, umřela mu máma, žije jenom s tátou a prožívá si takový ty pubertální, ten pubertální věk a ty pubertální chvilky, tak určitě si myslím, že to je dneska stejný. Prostě dneska zase chodí lidi do učňáků nebo studujou a prožívají si stejně podobný životy, jako právě měl zrovna Rudla Hrušinské i v Disco příběhu. Takže myslím si, že má co říct těm lidem. A proto já třeba, když dneska jezdím někam na nějaký akce, kde zpívám tyhle písničky, ať non-stop, nebo Z lásky z pasáže, Největší znalezou ztráta, nebo právě písničky z Disco příběhu, tak mají obrovský ohlas právě u mladých lidí, ani ne tak u těch starých. Že jo? Ty starý to budou jako z nostalgie a vzpomenou si na tu dobu, ale ty mladí nemají na co vzpomínat, těmi 15-16, ale ty písničky trsají, znají texty a něco jim to asi říká. Takže já si myslím, že určitě to je film a i ty písničky nadčasový jsou. Zavolali mi z produkce, abych přišel na casting, přišel jsem, udělal jsem zkoušky, nějaký, které proběhly a odjel, to vím, že jsem odjel na dovolenou a po cestě zpátky jsem se nějak dozvěděl, že jsem ten konkurs udělal. A ještě k tomu mám jednu takovou pikantérii, že vůbec jsem nevěděl, o čem v tom filmu jde, protože jsem točil pár scén, že jo, a nevěnoval jsem tomu jako příliš pozornost, protože vždycky, když člověk se na něco moc těší, nebo si říká, to by bylo prima, tak to nedopadne, jo. Tak na tohle jsem se moc netěšil a dopadlo to. Ale vím jednu věc, že jsme se vraceli přes Plzeň a za Plzní je taková ta pumpa, kde už od komunistů vždycky se říkalo, tady je nejlevnější benzín nebo něco takového. Tak tam jsme brali benzín a tam byli 2 pumpaři a jeden říkal, pane Potměšile, prosím vás, je to pravda, že se to bude točit film s mladým Hrušínským a že poběží přes náměstí nahý? Takže jsem věděl voději víc od pumpařů ještě daleko před tím, než se začalo točit.
No tak já mám rád jako lidi, kteří jsou připravení a jako jsou profesionálové, a to pan Soukup je ohromný profesionál. Takže já vím jednu věc, že jak v přípravě, jak je pedant na lidi kolem, tak je i na sebe. A že jsem šel třeba večer se projít na pivo a teď jsem šel přes náměstí, kde jsme měli, a tam Jarda Soukup, já říkám, co tady děláš? Říkal, ne, já si to musím připravit, nakrokovat. Jo, a tady tam chodil, maloval si, takže já si ho strašně vážím jako profesionála a jako člověka, vlastně kolegy. No. No tak, ale on byl tak přirozený talent, já bych řekl dokonce, jak děti bývají, ale on už byl v pubertě, že? No, byl ohromný, jako to, ten zvláštní dar prostě v tom věku, tak byl nesmírně bezprostřední, že? A mimo to já měl kluky v podobném věku, že jo, tak s tím člověk měl zkušenost, byl ohromný. Já jsem ho tam honil, jestli si vzpomínám dobře, tak na nádraží nějak jsem ho honil a tam bylo to do hlavy ne, když jsem se napřál, že jo, což na mě taky volali pak lidi, do hlavy ne. A teď jsem ho vždycky skoro dohonil. Jsem říkal, mladí lidi a neumějí utíkat. A jak jsem to řekl, tak jsem si natrsval. A nebylo to hotové a já jsem trpěl jak zvíře, když jsem tam běhal. Dodnes to mají lidi jako na těch, jak se tomu říká, na videu. A říkají, to si promítají naše děti a ono se jim to líbí. Takže si myslím, že jo, že to je jako nosný pořád. Já myslím, že Eda Pergner měl obrovský cit na tyhle ty věci, na ty... Zrovna tak jako na Disko příběh dvojku, že jo, jako, nebylo jenom to tak nějak o mladých lidech, ale byl ten nějaký příběh, který jako lidem konvenoval, že jo, proto to mělo taky, jak mladým, tak i starším, proto to mělo takový ohlas. A hlavně jako, co se týče té role, no tak tam bylo co hrát, že jo, což je pro herce to nejdůležitější.